Krásný večer, milí Lindkynoví sledující. Já vás moc zdravím a jsem ráda, že jste si udělali čas na malé ženské setkání. Chtěla jsem vám představit a budu vám představovat postupně zajímavé ženy, se kterými se setkávám v online prostoru a dnes je tím druhým mým hostem. První byla Ingrid Dach, Maja Bourková, terapeutka, koučka. Majo, hezký večer. Krásný večer všem a děkuji, Halenko, za pozvání. Moje jméno je Helena Hájková, já vás budu tímto rozhovorem provázet a abychom věděli, že nás vidíte nebo slyšíte, tak vás poprosíme, napište nám třeba do komentáře, že jsme v kontaktu. A já se musím, Maje, na začátku omluvit, protože jak když jsme se domlouvali na tento rozhovor, tak jsme si něco domluvili. Já jsem potom vystavila událost, tady na LinkedIn se to dělá přes StreamYard, a tam jsem vystavila fotku jako pozvánku a použila jsem starší šablonu z Canvy, kde jsem nechala omylem, že je to audio. Já jsem si toho nevšimla a Maja si toho samozřejmě všimla a jak mi dnes potvrdila, oddechla si, nebude mě vidět, budeme audio. A teď v podvečer mi psala, tak kdy začínáme, už se těším na to audio. A já jsem říkala, no tak to je trošku změna, určitě je to video, já jsem to mezi tím opravila, ale Maja prostě viděla tu první verzi. Takže Majo, děkuji ti za to, že jsi do toho šla, i když je to video. Máš krásnou barvu vlasů a já se moc těším na to, že rozmotáme několik myšlenek. Ty totiž na webu uvádíš, že jsi rozmotávač myšlenek. Mě to zaujalo už před časem a vždycky, když slyším tvoje jméno, tak si vzpomenu na tady tu myšlenku a vrací se mi to v různých souvislostech. Ono je to totiž velice široké téma, které se dá opravdu rozebírat ze všech stran. A já jsem si říkala, že se tě na začátku zeptám, co ti v poslední době nejvíc zamotalo hlavu a co ti potom k tomu rozmotání pomohlo? Je taková záludnost hnedka na začátek. Já ještě si dovolím k té tvé omluvě, děkuju, vůbec nebylo potřeba. Já jsem se jenom samo pobavila dneska večer, když jsme si to vysvětlovali, jak jsem nedávno na sítích velmi frajeřila, že když vezmu kytaru do ruky a jsem v partě kamarádů, tak jsem strašnej hujer. A teďka mě to tak hezky doběhlo, ten fakt, že člověk si oddechne, že po celém dni už nemusí jako vyluzovat na tváři obličej a tak, a von houby. Tak to jenom tak jako k tomu. A no, kdyby jsi potřebovala tu kytaru k tomu, tak klidně můžeš si vzít, jako nevadí. Jako ne, že bych byla na infarkt mladá, ale víš, ale dneska ještě ne. Dobře, abych zopakovala tu otázku, co ti zamotalo hlavu v poslední době? Tak, asi dejme tomu nejvíc, si myslím, že jsem měla zamotanou hlavu tento týden z jedné pracovní takové zapeklitosti, kterou jsem potřebovala rozlousknout nestraně a nějak jako šetrně ke všem stranám, což se mi snad doufám podařilo. A v důsledku toho jsem zjistila, že na spolupráce v tandemu asi ještě není čas. Stává se, že se prostě jako představy rozejdou. A pro mě bylo důležité neodcházet s krvavou dýkou v ruce, když to tak jako řeknu epicky, což se mi doufám snad povedlo. Takže to byla taková složitější záležitost. No a co mi pomohlo? Já si vždycky obecně v situacích, když jako taky, že jo, jsem člověk, prostě mám jednu hlavu, mnoho myšlenek a obecně si vždycky říkám, co bych poradila svým klientům nebo svým kamarádkám, když se mě zeptají na radu. A obvykle to funguje dobře, že si z toho prostě těch typů a množství technik a pomůcek, co s nima sdílím, tak se vždycky najde něco, co se dá použít. Když se řekne rozmotávač myšlenek a k tomu terapeutka a koučka, to je hodně široký pojem. Můžeš nám říct, s kým pracuješ a jaké typy potíží řešíš, jestli jsou to osobní nebo spíš pracovní, jestli se pohybuješ ve firmách nebo mezi freelancery, mě by to zajímalo. Tak jenom na začátek si dovolím upřesnit, nejsem terapeutka, na to nemám vzdělání, ani se tak neprezentuju. A co se týče klasického coachingu,
No, občas to tam jako někde, možná teďka v tom festivalu u Hanky Toulavé to padlo a tam jsme řešili nějaké přesahy do terapii, tak možná si to s tím spojila, může být. Každopádně se nepouštím do terapeutických léčebných postupů, protože mi to nepřísluší a mám jako na stole jiné věci. A co se týče toho coachingu, myslím si, že tam mám hodně přesah do jiných směrů právě tím, že často s klienty reflektujeme jejich minulost, kde se vlastně ten aktuální problém vzal, kde se to narodilo, z čeho to vyvstalo. A nás při tom coachingovém výcviku učili vlastně, že řešíme věci od teď do budoucna, což je v pořádku, je to skvělá metoda, skvělý přístup. A dá se s tím pořešit spousta věcí, ale ke mně chodili od začátku lidi, kterým to nestačilo. My jsme zjistili, že se nejsou schopni hnout z místa, překročit nějaký Rubikon, nějaký začarovaný kámen, protože tam drží nějaká půta z minulosti, nějaké staré bloky, strachy. Kolikrát to nemuselo být ani jejich. Takže to jsem rámcově tak jako nastínila, kde se pohybuju, pracuju jak s individuálními klienty, jako s osobními příběhy. Pracuju s freelancery, s OSVČ, s podnikateli a pracuji vlastně i s firmami. Teď naposled mám krásnou spolupráci, opravdu jako velmi mě to těší a dějí se tam skvělé věci s jedním velkým korporátem nadnárodním. A musím říct, že tohle pro mě byla obrovská výzva, jít do tak velké firmy, k takovému množství lidí a vlastně komunikovat tam téma emocí, tak to teda opravdu byla velká věc. A o to větší mám radost, že se to podařilo, jo? Že ti lidi prostě pochopili, že existují způsoby, jak spolu začít znovu komunikovat, protože to byly týmy hodně rozbité po covidu. A opravdu ti lidi si jeden druhému ztráceli v těch týmech, tak tam se to podařilo hezky narovnat. Je pravda, že když jsem se já poprvé s tvým jménem a s tvým tématem setkala, tak jsem tě taky hodně vnímala jako koučku. A pak mě překvapilo, když jsi v jednom rozhovoru mluvila o tom, jak pracuješ s firmami. To mě vlastně úplně tě hodilo do jiné sféry působení. A říkala jsem si, to je úžasné spojení, že vlastně pracuješ v dost pragmatickém prostředí a používáš všelijaké i, řekněme, alternativní postupy. V každém případě mě to teda zaujalo. No a co se týče těch alternativních postupů, ale ty základy coachingu, když vás to naučí opravdu dobře, tak jsou fajn. Umět se správně zeptat je poměrně dobrý základ. A já jsem si tam dovolila přenést některé prvky z toho, čím jsem si prošla dál z těch výcviků. A to jsou třeba moje opravdu milované karty Points of View, ke kterým mě přivedl Radek Pernica, za což jsem mu do dneška neskonale vděčná. Protože to je naprosto skvělý nástroj a je to zase certifikovaná metoda, která se používá mezinárodně. Takže na to slyší i ty firmy, kde třeba ti lidé, kteří o tom rozhodují, nejsou úplně nakloněni té alternativě. Tam prostě ty postupy jsou jasně dané, má to svoji metodiku. To, že já s tím pracuju po svém, už je druhá věc. Ale v podstatě ten smysl to pořád dává. A teďka přemýšlím ještě, jak zněla původní otázka, nebo tady asi skáču z tématu na téma trošku. Já jsem chtěla, abys představila tu svoji šíři, to své rozpětí, že opravdu jsi jako koučka, která pracuje nějakými metodami, ale zároveň prostupuješ do toho firemního prostředí, kde se setkáváš s pragmatickými problémy, ale vlastně řešíš přes emoce, jestli jsem to tak dobře pochopila. Je to tak? Jo, asi ti rozumím, Hali, děkuji za otázku. Já když jsem se domlouvala s paní ředitelkou, která tenhle projekt se mnou dávala dohromady v tom korporátu, tak jsem jí předem říkala, že neřeším klasická témata biznisová v tom velkém pojetí, že nejsem klasický coach manažerů a podobné věci, natož, že bych školila nějaké soft skills a podobně, to jako vůbec ne. A ona právě opáčila, že četla můj článek, na základě kterého mě oslovila. Ten byl právě o příběhu z dětství, který ovlivňoval daného protagonistu až do dospělosti a že vlastně chce po mně to, co dělám individuálně s klienty, pracovat s emocemi a ukázat v té firmě, že vůbec existují emoce, že to není ani slabost, ani sprosté slovo,
že se s nimi dá pracovat, že se s nimi dá naučit žít, že se za ně nemusíme stydět, že je v pořádku, že je máme. A jak vlastně ovlivňujeme jeden druhého, protože to jsem byla hodně překvapená, že v těch týmech lidi opravdu překvapeně reagovali na informaci, že tím, že přijdou ráno do práce naštvaní, můžou zbourat celý tým. Jo, fakt to některé prostě nenapadlo. Žili v té své ulitě a nedocvakávalo jim, že jsou takový malý vysílač. I přijímač potom samozřejmě zase z druhé strany. Takže tam se otvíraly úžasné debaty a já jsem velmi vděčná těm lidem, že do toho šli, protože věřím, že i pro ně to byla výzva. Víte co, prostě parta ajťáků, co si budem povídat. Ty vlastně i tam rozmotáváš, protože se dostáváš do týmu, který funguje jako takové klubko z různě zamotaných uzlů a ty to s nimi zkoušíš rozmotávat, uvolnit, aby se nadechli a mohli vlastně potom pracovat jinak. Tak nějak si to představuju. Děkuju, Helenko, to jsi řekla moc pěkně. Co se týče tady té konkrétní spolupráce, tak tam bylo fajn, že se během těch rozhovorů otevřela spousta interních témat, na které tam nebyl prostor nebo čas, nebo se ti lidé báli o tom mluvit nahlas, nebo už neměli chuť. A spousta z toho se tam opravdu nejenom otevřela, ale i nějakým způsobem vyřešila. Některé věci se tam fakt dotáhly do konce. A jedna z nejzajímavějších zpětných vazeb, co jsem od těch lidí měla, tak to byl mladý muž ze zákaznického servisu, který mi po celém tom celodenním workshopu řekl, že si původně myslel, že projevovat emoce v práci je obrovská slabost a chyba, ale že odchází překvapený zjištěním, že kolegové jsou taky lidi, taky mají city a že prostě na sebe nějakým způsobem působí. A že to vlastně v té práci může fungovat úplně jinak. To je úžasné, to jsi musela zapůsobit velice dobře. Po jak dlouhé době toto byl ten člověk schopen říct, jak dlouho s tím týmem, třeba konkrétně s tímto, jak dlouho si s ním pracovala? Tohle bylo naše první setkání v rámci živého workshopu. Jinak jsem měla za sebou předchozí půlroční online program, ale většinou tam jako moc lidí nechodilo. Tam byli vždycky lidé z vedení. Ty se tam potkali téměř vždy, pokud neměli jinou poradu nebo nějakou akci. A pak se nám tam sem tam občas začali ukazovat i lidé z toho středního patra pracovního. A je pravda, že asi dva nebo tři lidi tady z té partičky, z toho živého workshopu, tak jsem si vybavovala, že jsme se tam opravdu potkali, že ty obličeje byly známé. Ale moc se jim tam původně nechtělo. A já to naprosto chápu, protože nevíte, co vás tam čeká, je tam vedení, nevíte, co můžete říct, co nemůžete říct, co z toho vyleze. A tak je to o tom, že když se člověk rozhodne sám za sebe, tak prostě se rozhodne a jde, ale tady to bylo rozhodnutí vedení, takže ta nedůvěra možná potřebovala trochu uvolnit a rozmotat. Tam byla pro mě velmi dobrá jedna věc a oceňuju to velice, že účast na těch akcích, krom teda těch živých setkání, ty jsme měli domluvené, že opravdu by bylo dobré, kdyby přijeli, tak to bylo dobrovolné. Opravdu ty lidi si mohli zvolit, jestli chtějí nebo nechtějí. Měli kromě těch onlineů k dispozici i psané texty, měli celý program vlastně v členské sekci, takže si to mohli studovat doma anonymně v klidu, bez nějakého narušování soukromí, což si myslím, že taky celkem ocenili. Podle té návštěvnosti to jako někteří i využili. A tady u těch živých workshopů, které jsme zatím stihli, protože budeme pokračovat i teď na podzim po prázdninách, tak ta účast nás překvapila, že to fakt nebylo vyloženě nakázané tím vedením, ale byla, myslím si, že tak 95%. Takže minimálně zvědavost zvítězila, no, co to tam bude za ženskou a co nám tady bude vykládat. A jestli ty chlebičky budou lepší než minule. To je dobré. Takže ty jsi z práce s individuálním člověkem, s konkrétní osobou, přešla k práci s týmem. Co jsi z té práce týmové odnesla zpětně do té práce s člověkem jako jednotlivcem? No, to je velmi zajímavá otázka. Nějak si to říkala, Helenko, tak mě napadla ještě jiná věc. Mm-hmm. A to, že vlastně díky tomu, že jsem mohla pracovat s více lidmi naraz,
tak jsem oceňovala, že to, když to otočím, to, co říkám vlastně těm lidem na individuálu, tak může teďka zaznít naraz třeba 20 uším. A ještě tam vnímám jako velkou přidanou hodnotu ze strany toho vedení, že do toho šli, že se k těm informacím dostali i lidi, kteří mi normálně podobné věci vůbec nevyhledávali. A díky tomu, že to tam vlastně řešíme přes příběhy, že tam hodně sdílím příběhy, naťukávám myšlenky, náměty, tak aby ty lidé měli prostor se v tom poznat, aniž by je to nějak ohrozilo, jo, že je to opravdu bezpečný prostor, tak si myslím, že i ta účast některých lidí, kteří se třeba nechtěli zapojit aktivně do těch pracovních postupů, co jsme tam spolu dělali, takže jenom to, že tam byli a poslechli si to, tak si mohli z toho něco odnést a nějak je to mohlo ovlivnit pozitivně, doufám. No a když se vrátím ke tvé otázce, přiznám se, že nad tím jsem se ještě nezamýšlela, tak já si dám vteřinku na zamýšlení. Tak tam zatím pust reklamu. Já zatím řeknu, že moc děkuju za všechny pozdravy, které nám přišly do komentáře. Jarce, Renatě, Petře a Katce, děkujeme, že nás sledujete. V další části bude i prostor se třeba mají něco zeptat. Takže pokud byste měli nějaký dotaz k tomu, co dělá, co plánuje, nebo chtěli poslat pozdrav, tak určitě pište do komentáře, ráda zprostředkuju. A dvě sekundy utekly, takže máš slovo. Tak, hravá koťátka jsou pryč. Mě tak napadlo asi tohle, že vlastně díky tomu, co jsem tam zažila v té týmové dynamice, tak se mi trošku líp komunikují některé situace, když probíráme s klientem, když řeší třeba nějakou interakci s partnerem v práci, ve vztazích a tak podobně. Že tam vlastně můžu ukázat anonymizovaně samozřejmě nějaké další příklady, jak co funguje, nefunguje. Protože zjišťuju, že velmi často opravdu nenahlížíme tu druhou stranu. Že se držíme těch svých pravd a svého pocitu a svého nastavení. A neuvědomujeme si, věřím, že mnohdy jako nevědomky, že na druhé straně je taky člověk. A to, že na nás ráno bafla nepříjemně pošťačka nebo nám prodavačka neodpověděla na pozdrav, nemusí nutně znamenat, že jsou to arrogantní krávy. Ale může zatím být nějaký průšvih doma, zdravotní problém, cokoliv. A my to nevíme, my ten příběh neznáme. A tady se to ukazovalo víc než na těch individuálech. Tam se to opravdu rozkrývalo, že i vzájemně kolegové se někteří, dalo by se říct, jako by se s nadsázkou znovu poznávali, znovu objevovali. Takže vlastně zjistili, že za tou maskou, která chodí po chodbě, se skrývá třeba úplně jiný člověk z nějakých důvodů. Bylo to zajímavé. To musí být taková dobrodružná cesta, že na začátku je nějaké seskupení lidí a na konci po několika týdnech ty lidi poznáváš vlastně úplně v jiných souvislostech, že jo? Mm-hmm. A troufám si říct, že v drtivé většině to bylo ku prospěchu věci. Mm-hmm. Tak máme tady pozdrav nebo dotaz. Hezký večer všem. Je úžasné pracovat s emocemi. Nejlepší je začít v rodinách s dětmi, aby oni už nemuseli zažívat to, co my dospělí, kterým byly emoce spíše zakázány. Děkuju. Chceš nějak reagovat? Já jenom potvrdím a souhlasím. A jsem velmi vděčná, že žiju v době, kdy se tyhle možnosti otevírají, kdy už tady jsou, kdy se dá o těch věcech mluvit otevřeně, s respektem k sobě samým, že to není něco prostě, za co bychom se měli stydět, nebo by nás měla společnost odsuzovat, že máme nějaké emoce, že se občas z něčeho hroutíme, že občas nevíme kudy kam. A musím říct, že za těch pár let, co se tomu věnuju, mi prošly rukou takové příběhy, o kterých občas mrazí. A opravdu drtivá většina začíná v tom dětství. A je zajímavé sledovat třeba tu rodovou linii, tu stopu. Teď jsem třeba nedávno pracovala s mladým mužem, který vlastně otvíral nějaké zádrhele v rodinných nastaveních, měli tam nějaké napnelizmy a pracovali jsme formou takové mikrokonstelace, měli jsme tam figurky z Člověče nezlob se a dopracovali jsme se vlastně až k pradědečkovi a tam se opravdu to nastavení opakovalo, akorát vždycky bylo pootočené o pár stupňů, takže hned ty souvislosti nebyly vidět.
Nicméně jsme to fakt rozklíčovali a zjistili jsme, proč vlastně tam ty konflikty a třenice vznikají. A kolikrát to fakt není naše. Jo, zajímavá věc je třeba transgenerační přenos. Vyšlo o tom x velmi zajímavých publikací nebo vesměs velmi zajímavých. A je to až jako neuvěřitelné, ale třeba mladý člověk ve 20 letech, který se narodil třeba v 80. letech, tak nese sebou v té genetické výbavě nějaké nespracované emoce a traumata třeba pradědečka nebo dědečka z války. A vlastně těm lidem se může dít něco, co sami nechápou, protože to neodpovídá jejich aktuálnímu nastavení tomu životu. Je to pravda, v Brně se ty výzkumy dělají přímo na univerzitě, že jo? To tam přední neurovědci zkoumají přece potomky přeživších holokaustu a zkoumají tady ty souvislosti. Takže je pravda, že kdybych toto nevěděla, taky se asi zarazím a řeknu si, jejda, co to ta Maja tady říká. Ale je pravda, že jsou věci, kterým nemusíme rozumět všichni, ale prostě nějakým způsobem existují a fungují. A to jsme se dostali teda úplně jinam. I to tam patří. To ale tam naprosto patří. Souhlasím, že je dobré začínat už u těch dětí. A vlastně to, co nechceme zažívat my, tak nedělat ani těm dětem. Byť chápu, sama jsem matka, prošla jsem si tím. A byť chápu, že občas je to docela o nervy. Je potřeba mít ty nervy dobře obalené, jak říkám já, se třemi dětmi. Majo, vraťme se k tomu, co děláš. Ty jsi rozmotávač myšlenek a z toho klubíčka vedou různé bavlnky barevné, které se různě proplétají. Občas tam nějaká bavlnka barevná přibyde. A pokud jsem to dobře zaznamenala, tak ty se do toho klubíčka chystáš přidat jednu takovou speciální službu nebo spolupráci mentoři kulatého stolu. Co si pod tím máme představit? Tak mentoři kulatého stolu, to je takový můj sen z loňského roku, kdy jsem se s dalšími lidmi bavila o tom, že vlastně networkingy jako takové jsou fajn záležitost, ale že nám tam chybí nějaký edukativní přesah. A teď v Brně už se takové akce dělají a nejenom v Brně, já jsem za to moc ráda, protože už je tam nějaký prostor pro to odnést si něco trošku víc než ty selfiečka a vizitky a tím to vůbec nechci zhazovat. Jenom prostě všichni víme, že toho času máme všichni málo a je dobré ho opravdu využít efektivně. A já jsem se vlastně oklikou vrátila ke vzdělávacímu centru, které jsem před pár lety tady v Brně vybudovala a vedla. A říkala jsem si, že bych chtěla obnovit nějakou edukační činnost. Takže mentoři kulatého stolu jsou živá setkání, kde se nejenom vzájemně představíme a řekneme, co od koho můžeme případně očekávat nebo si objednat za služby a produkty, ale každý tam dostane svůj prostor, kde může říct, co aktuálně v podnikání řeší. A plánuji tam, že si pozdílíme už hotová řešení nebo co kdo vyzkoušel, abychom nevynalézali kolo, protože vždycky všechno už někdo z nás jako řešil. Že jo? A v druhé části se chci na naše milé účastníky vrhnout se svými oblíbenými metodami s kartami Points of View, s hracími plány, což je vlastně originální metodika, kterou používám svoje, a ukázat těm lidem nové možnosti, nové cesty, jak se vlastně dobrat těch informací, jak se dobrat možných řešení, podívat se na ty problémy a ty situace kreativně z jiného pohledu, trošku si s tím pohrát a vůbec celkově tak nějak jako odlehčit tu tíhu podnikání, dalo by se říct. Mě to docela zaujalo. To bude jednorázová akce, nebo to bude seriál, nebo třeba 3 setkání, budou tam stejní lidé. Jak to plánuješ? Tak aktuální vize je tak, že do konce roku budou setkání otevřená. Bude to vždycky jednou měsíčně. Začínáme 20. září tady v Brně. A od ledna by to mělo být formou výběrového členství, že bude uzavřená skupina, aby tam mohlo vzniknout opravdu bezpečný, důvěrný prostor. Nicméně se nebudeme setkávat pořád ve stejném složení, protože se tam budou měnit hosté, kteří mě doplní a kteří tam přinesou vždycky tu svoji expertízu, aby to bylo pestřejší, aby to mělo nějaký jako hlubší přesah.
Určitě plánuji jednou za 3, za 4 měsíce udělat i nějakou větší akci pro širší veřejnost, aby se to tak zase trošku oživilo a přišly tam nové možnosti a nové nápady. My tady mluvíme s naprostou samozřejmostí o lidech, kteří si říkají mentoři. Kdo pro tebe je mentor? Ty přece si taky budeš tady tu akci směřovat k určitému typu lidí, tak kdo pro tebe spadá do kategorie mentora? Kdo pro tebe mentor je? Tak já rozlišuji velmi zásadně a vždycky nás to učili, coach a mentor. Coach neradí, mentor naopak má ten prostor a má vlastně i to poslání přinést tam tu svoji expertízu, svoje vhledy, svoje zkušenosti. A tohle je taková speciální záležitost. Není to o tom, že já bych byla super zkušený podnikatel se zkušenostmi až na půdu, ale ta moje mentorská část v uvozovkách tam spočívá spíš v tom navést ty lidi, pozdílet s nimi třeba i nějaké svoje zkušenosti nebo zkušenosti klientů, kteří řešili podobný problém a vlastně nenechávat to jenom čistě na nich, aby si k tomu sami přišli, ale opravdu jim přinést i nějaké možnosti, přinést pohledy, navrhnout, když mi něco občas napadne nebo mi přijde nějaký impuls, jak by se to dalo řešit. Takže vnímám toho mentora v tomto případě konkrétním jako člověka, který tam vnáší i svoje nápady. To je hodně zajímavé. A asi bude muset být trochu milovníkem her a karet, protože jsem pochopila, že ty lidi rozhodně nenecháš jenom pasivně sedět u stolu. Ne, ne, já myslím, že by je to ani nebavilo a možná už se to ode mě tak trošku čeká. A já si velmi ráda hraju s asociacemi a s představami vůbec jakoby abstraktními. Před časem jsme měli s Markétkou Mrkvovou na jejím networkingu krásný program Podnikání jako zahrada, kde jsem právě používala tu asociaci. A podle těch zpětných vazeb, co mám od děvčat, které tady tím programem prošly, tak si myslím, že jim to pomohlo právě přenést se přes tu realistickou stránku, přes tu logiku a přes to, jak by to mělo být. A tím, že si představili to podnikání jako zahradu a pracovali tam s úplně jinými obrazy, tak jim to lépe nabíhalo vlastně ty informace, co se jim tam ve skutečnosti děje. Takže pokud se tam objevilo někomu, že tady u zdi, kde nikdo nevidí, tak mají suché záhonky a zbytečně prostě nevyužitý záhon, suché rostliny, tak taky potom zapátrali v hlavě, hele, já tady mám 4 magnety, který mám schovaný někde prostě na podstránkách a vůbec nic s nima nedělám. Takže tam se dají objevit zajímavé věci. Mě to právě hodně baví. Teď budu trošku drzá. Mě fakt jako baví vypínat ty mozky a ty logiky a ty tabulky. A když si dovolíme tohle pustit, tu kontrolu nad tím, a budeme si trošku hrát a zapojíme tu kreativitu a fantazii, tak se dají objevit úžasné poklady. Je to testováno na lidech. Je pravda, že já mám před sebou ten obraz pořád toho klubíčka a ono vlastně, když chceš rozmotat klubíčko, tak ho taky vlastně musíš uvolnit. Musíš ho rozvolnit a dát mu prostor. Já jsem, je to asi 2 týdny, dcera si objednala nějaké bavlnky, tvořila nějaké náramky a jak to pořád brala, tak se jí to prostě naraz zamotalo a ona se lekla, začala to prostě násilně od sebe. Říkám, to musíš nechat prostě v klidu, ležet, trošku tomu dát prostor a potom jedno po druhém začít vlastně oddělovat. A ty jsi to řekla, že je potřeba dát tomu prostor, čas, volnost, možná i svobodu, když to převedeme na to rozmotávání myšlenek. A je pravda, že když se, teď spojím 2 myšlenky, omlouvám se, když se vrátím k tomu, co jsi říkala, tak mě to taky zaujalo v tom online prostoru, že jste se setkali a mluvili jste o zahradě. To bylo tak silný, to je ten příklad nebo ten vjem z toho byl tak silný, že já jsem to taky docela nad tím přemýšlela, jaká je moje zahrada podnikání. A opravdu člověk začne uvažovat jinak a nabíhají mu nové nápady z nových míst. Takže jo, to se mi moc líbí. Děkuju za to.
Já děkuji za zpětnou vazbu, Helenko, a těší mě, že jsi to taky užila. Jo. Já jenom opakuju, pokud byste chtěli na Maju nějakou otázku, tak pište, protože bych to ráda předala. Majo, byly prázdniny. Ty potřebuješ ke své práci mít čistou hlavu. Jak ty si čistíš myšlenky? V přírodě, v horách, u moře, nebo je to při hraní deskovek, karet, s lidma? Co ty potřebuješ pro sebe? Musím říct, že jsi to v podstatě krásně shrnula, ten výčet, tak já se budu opakovat s dovolením. A začnu tím mořem. Já jsem před 3 lety pro sebe udělala takovou pro mě velkou životní věc, změnu, že jsem se naučila plavat. A od té doby si tu vodu obrovsky užívám, opravdu tam se jako hodně dokážu uvolnit, protože asi neřeknu nic nového, že ta voda krásně odplavuje veškerý čurbes z té hlavy a veškerý sajrajt. A chystám se na premiéru v moři, tak jsem zvědavá, jak se poperu s vlnami. Takže ta voda určitě, snažím se každý týden chodit na bazén. Teď jsme si dali s kamarádkou takovou výzvu, že jsem jí trošku donutila vstávat kvůli mě v pátek brzy ráno. Takže doufám, že mi to jednoho dne odpustí, ale zatím to vypadá, že si to užívá, takže snad dobrý. Ještě mě netopila a mohla by snadno, takže dobrý. Ten les, to je asi druhá záležitost srdcová už od malička. Já jsem v podstatě do lesa se zašívala už jako malá holka na základce, takže to mi zůstalo do dneška, ta láska k té přírodě. A mně stačí jenom, když vejdu někam, kde je zeleno a už se prostě ta hlava jako rozpouští a tetelí a už to funguje, pracuje. A je to skvělý. A vlastně teďka 23. září, jestli můžu pozvat na akci v mezičase, tak jsme vymysleli se Zdeňkou Klímovou, která mě k tomu iniciovala, vlastně inspirovala, takový lesní babinec. A naznala jsem prostě, že vezmeme rozmotávací náčiní a půjdeme do lesa a že to bude úplně skvělý, takže na to se moc těším. To no, je deskovky. Krásný. Ano, ano, já si myslím, že to bude super a že si to užijem. Deskovky, to je úplně jasná věc taky, tam není moc o čem, to mě baví hodně. A baví mě i teďka poslední dobou objevovat vlastně ty varianty těch mechanik herních, protože teďka chystám firemní deskovou hru a tak nasusávám a nachytřuju se, jaké jsou tam možnosti, aby to ty lidi bavilo a fungovalo dobře i v rámci těch firemních témat. No, hodně mě nabíjí, když sedím sama doma a náhodou se stane, že v našem paneláku je ticho a klid. Třeba zrovna dneska tady nikdo neťuká, nevrtá, nehádá se, což je krásný. Tak to si dovedu velice užít, ty chvíle klidu, ticha a samoty toho prostoru, protože opravdu potřebuju tu hlavu nechat úplně vypnout a vyčumět se do zdi, tak říkajíc. Případně s nějakou knížkou, audioknížkou. No, to je asi tak jako rámcově to základní, co mě sítí a pohání. Dá se to krásně kombinovat. Úžasné. A když jsi mluvila, tak přišly tady nějaké dotazy a pozdravy, tak já se to pokusím ukázat. Katka, otázky nemám, je napíšu, že rozhovor je skvělý. Děkujeme, Katko. Petra Anna, jak s tím, když potřebujete vyjet ze zajetých kolejí? Tak to je dotaz. Skvělý dotaz, Petro, děkuju. Je to hodně obecná otázka, ale zkusím odpovědět rámcově. Tam je dobrý vědět, proč. Tím bych začala otázkou, proč. Proč chcete vyjet ze zajetých kolejí? Ve chvíli, kdy si uvědomíte, že v těch kolejích jste, tak vám tam asi něco vadí, něco vám tam překáží. Takže je dobrý si říct, proč. A jak se chci cítit, až v těch kolejích nebudu. Ono vás to potom daleko víc podrží a nakopne vlastně v té cestě z těch kolejí ven. A ráda vám s tím poradím, nebo proberu to s vámi podrobněji, klidně mi napište, domluvíme se pak na LinkedInu, dáme si nějaký online kafe, není problém. Ale obecně, abych to dořekla, tak fakt si myslím, že najít to svoje proč, co mi tam vadí, co mi tam překáží, v čem mi není dobře, jaký mám možnosti, jak by to mělo vypadat jinak. A vlastně postavit si vedle sebe ten model zajeté koleje, to startovní políčko, jak to vypadá, klidně si to nakreslete, třeba jako myšlenkovou mapu, to funguje dobře.
Vedle toho si postavte ideální model, jak by to mělo vypadat podle vašich představ nejlíp. No a pak už to chce hledat tu cestu mezi těma kolejema a tím ideálním modelem. Jestli takhle stačí, snad jo, když tak se mi Petr ozvěte, ráda s váma doklepnu. Petra píše, děkuji za info, takže děkuji za odpověď. Tak, Iva tady tě zdraví, Muchová reaguje na něco, co jsme povídali, píše ano, ale já už nevím, na co to bylo, takže zdravíme Ivu moc. Děkuju, Ivi, já na tebe s dovolením prásknu, že ty jsi ta odvážná duše, která se mnou chodí ráno do bazénu, takže tě moc zdravím. Ano, v druhém komentáři píše, že plavání je super, takže asi to zvládá dobře. Majo, prosím. My jsme mluvili o tvých aktivitách. Je nějaké místo, kam nás můžeš pozvat, kde jsou informace nebo kde budou informace o těch tvých akcích v lese, mimo les, u kulatého stolu, všude možně, kde to najdeme? Pověz. Určitě děkuju. Je to na mých webových stránkách bourková.cz v kalendáři akcí. Tam se snažím aktualizovat. Tam najdete rámcově všechny aktuálně konané věci. Pak samozřejmě na stránkách individuální možnosti konzultací. A co se týče spolupráce s firmami, na to jsem udělala zvlášť web a ten se jmenuje Emoce ve firmě.cz. Takže bourková.cz, kalendáře akcí a Emoce ve firmě.cz. Proč to děláš? Poslední otázka. Co tě v této práci s lidmi naplňuje? Vždycky, když člověk pracuje intenzivně s druhými lidmi, tak to je na jednu stranu hezké, uspokojivé, zajímavé, ale umí to i vyčerpat. Co tebe dobíjí? Proč ty to děláš? Proč se k tomu stále vracíš a vymýšlíš pořád něco nového? Tak řekla bych, že to jsou dvě části otázky, tak já to vezmu postupně. Začnu tím lehčím koncem. Vymýšlení nových věcí mám v krvi. Jsem vodnář, jsem kreativec a opravdu občas si přijdu jako taková jako sopka chrlící nápady. Občas se musím krotit, ale už jsem se naučila si to i zapisovat. Dokonce na jedno místo, což je velký pokrok v mém případě. No a potom se z toho tak nějak vždycky vytřepou ty témata, které zajímají víc lidí opakovaně. Pak z toho vlastně vznikají ty programy, jako třeba ta zahrada. A proč to dělám? Když ode mě poprvé odcházel člověk, se kterým jsme rozmotali kousek jeho bolavého zádrhela, viděla jsem tu obrovskou úlevu v té tváři. To byla jasná odpověď. A stále to trvalo. A vždycky mě neskutečně potěší, naplní a opravdu, i když mám za sebou náročný den a prostě člověk už sotva leze pozdě, přece jenom máme nějaký roky, tak tohle mě vždycky fakt zvedne a nakopne. Když vidím, že jsme opravdu našli to, co bylo potřeba, ušetřili, uvolnili, propustili a že ten člověk našel znovu tu nit ztracenou, přetrženou. Že vidíš výsledky a že se ten klient rozzářil, to je krásné. Majo, moc ti děkuju za to, že jsi přijala pozvání k tomuto rozhovoru v letním večeru. Den byl horký, ale ten večer si krásně osvěžila. Tak ti přeju, aby se ti dařilo v aktivitách, které plánuješ, aby ti přinesli i radost, aby ti přinesli užitek a aby přinesli těm, kteří se zapojí, to, co oni potřebují, to, co hledají a to, co oni potřebují rozmotat. Ještě jednou opakuju, že tvůj web je 3x2tv.bourkova.cz, je to tak? Mm-hmm. A je možné tě kontaktovat na LinkedInu přímo přes zprávu. Zatímco ty máš klid, já jsem si musela vypínat mikrofon, protože jsem si uvědomila, že jsem svým dětem neřekla, že tady musí být ticho, nevím, doufám, že to nebylo moc slyšet, ale mám tady za stěnou docela kravál. Tak se omlouvám, jestli to trochu prostupovalo, ale tvůj klid ti přeju. Přeju ti, abys si odpočinula u moře, aby ti bylo hezky a těším se, že se potkáme v online nebo offline prostoru nejpozději na podzim. Já moc děkuju, Helenko, pro mě to bylo velice příjemně strávený večer i přes můj prvopočáteční šok, že budu vidět někde.
Děkuji všem, kteří s námi ten kousek večera strávili. Doufám, že jste si to užili, že jste si odnesli, pro co jste si přišli. Kdyby vás napadla ještě jakákoliv otázka k jakémukoliv tématu rozmotávacímu, klidně mi napište, ráda se o tom s vámi pobavím. A děkuji, Helenko, za krásné přání, tobě taky přeju pohodový zbytek prázdnin a krásné babí léto, které se nám už pomalu blíží, na které se těším. No a moc se těším, až se my dvě potkáme konečně naživo, tak jak jsme se bavili na začátku dneska. Takže děkuji za krásný rozhovor a přeju všem i tobě krásný večer. Děkuji, pěkný večer a pěkný zbytek léta všem. Dobrou noc. Dobrou.